Strana 57, cvičení 6, přečteme si zadání, vypočítejte a doplňte chybějící údaje. Úloha A. Víme, že rozdíl je 0,92 setin a menšenec je 15,26 setin, menšitel je tak. Znova číst a uvědomovat si, co to znamená. Víme, že rozdíl, to znamená, že se bude jednat o odčítání. Výsledek odčítání je rozdíl. 0,92 setin to je ten rozdíl, takže rozdíl je ten výsledek. Tak. A menšenec je 15,26 setin menšenec, menšenec menší toho rozdíl. Tak, sem to patří. 15,26 minus které číslo rovná se 0,92, takže to si pomůže samo. Odčítání 15,26 minus 0,92 setin. Radši jsem si to napsal pod sebe, pravý tečko tady dole. Tak očítám A4 a 3, a zrovna jsem si půjčil, pacha desetiná čárka, jedničku vracím, A4 a 1. A Takže 14,34 setin. Víme, že součet je 102 a první sčítanec je 15,26 setin, druhý sčítanec je nevíme. Takže víme, že se jedná o. Součet, čili se bude jednat o sčítání. A ten součet je 102. A první sčítanec je 15,26. A kolik chybí do 102? Takže 102 minus... Aha, pozor, tohle vypadá jak šestka. Ne, 15,26. 26, takže tady ještě 102 celých s dvěma desetinými místy. Tak, 6 a do nuly. Musím si počít. Desítku 1, takže 4, vracím. 3 a do nuly nejde do 10, deseti, 7. Desetiná čárka, teprve potom vracím tady 6 a do 12 zase jsem si musel počít 6, vracím 2 a do 10 8, vracím a 0, 86,74. Tak, B, A jsem vypočítal, no a C, D je vaše, takže přerušte video a potom si teprve ukážeme řešení, až to vypočítáte. Tak, jak jste počítali? Menšitel je 4,93 setin a rozdíl je 19,86. Takže, jak vám to vyšlo? Menšitel, menšenec, menšitel. Takže, menšenec minus menšitel rovná se rozdíl. Tady jste počítali takhle, tohle. A co jste počítali? Zadu se číst, že jo? Mhm. Takže, tady jste počítali takovýhle příklad. Ten jste potom potrhli. No a co jste počítali tady? První sčítanec, víte, že je 15,64 setin, plus druhý sčítanec, nevíte, a součet je nejbližší celé číslo. No, tak tady zaokrouhlujeme nahoru, takže nejbližší celé číslo je 16 celých, takže jste počítali 16 Celých minus 15,64 setin. Tak, a teď se podíváme na řešení. Máme dobře, máme dobře. Tady vám to vyšlo 24,75 setin, a tady 0,36 setin. Bezvadný? No, takže sčítání a odčítání desetinných čísel jsme si teďka tady zopakovali na pojmenování. Sčítání a očítání jednotlivých čísel. Tak to si myslím, že bylo dvojnásobné prověření znalostí.